mě taková hezová maňoka, želka. A ruku ti začne... Krucifix! Když si to představím, to bych vážně... Už to vidím, kamaráde, před sebou. V barvách a HD rozlišení. Promluvme si jako otec se synem. Kým mám to potěšení? Vaníkin, pane, bývalý poručík. A s tím já mám tu čest trávit svůj volný čas. Ten dostal odboru nenažraný. A tak to já jsem zase jedl. Říkal jsem si, cesta bude dlouhá, proč bych se nenajedl. Dal jsem si tračenku z cibulí. Abych měl taky zájem se podívat. Pánové, pusťte mě aspoň na chvilku. Jste mě vidět, pánové. Teda, je tam něco bílého. Ale jestli je to ženský zadek nebo sněhulák. Kdybyste si slečno třeba z nás měla jednoho vybrat. Promiňte mi, že na to budu tak hr, ale tomu z nás byste dala přednost. Chtěla byste byla slečno muže, který ví, co je to bohužel na moři? Nechtěla. Podle mě je nejlepší manžel ten, kdo řídí celé ministerstvo. Thank you.
ty kamaráde. Teď jsem docenil, co jsi pro mě udělal. To ti do smrti nezapomenu. Uklidni se. Prvá maličko. Teď se přede mnou otevřel naprosto nový svět. Tak dobře poslouchej, že prý se skočil z jeviště do hlediště a utíkal směrem na Kozlany. Já ho přivedu zpátky. Řeknu paní starostce, aby po něm místním rozhlasem vyhlásila pátrání. Tak to chci teda vidět. Kde pak, chlapče, v těchhle věcech se prostě nevyznáš? Jo. A kdyby někdo z vás měl problémy se ženěním nebo vdáváním, no víte, kde najdete. Úřední hodiny znáte,